Místo, kde lidé mohou přemýšlet o životních otázkách otevřeným a tolerantním způsobem. To zní každému unitáři velmi povědomě. Za Unitářskou akademii jsme navštívili jedno takové společenství v Nizozemí. We'd like to welcome you here in the church of our small congregation, liberal congregation of Naardenbussum in the Netherlands. Majela-kapel v městečku Bussum u Naardenu je náboženská obec, která je členem organizace nizozemských liberálů. V rámci Holandska nepatří k velkým sborům. Na shromáždění mají aktivní účast kolem 50 členů. Mají vlastního duchovního, byť se o jeho služby dělí ještě s obcí v blízkém městě Hilversum. You can see that the wood carving has also a liberal tendency. Zdejší sbor byl založen 21. března 1882. Tvořilo jej 12 členů pod vedením luteránského kazatele reverenda Meinerse, který se přidal k liberálnímu nizozemskému protestantskému sdružení. Někteří členové sboru i nadále patřili k reformované církvi, no ale v neděli zkrátka chtěli slyšet liberálního duchovního. Majela-kapel drží tradici každotýdenních nedělních shromáždění. Mají hodně otevřený, liberálně křesťanský až humanistický charakter. Kromě nedělí se zde konají i další pravidelné programy. Jedenkrát za 14 dní mohou členové navštěvovat tzv. Kruhy, což je v podstatě jedna z podob kruhu sdílení. Střídají se zde dva, kruh rozhovorů a literární kruh. Jednou tedy společná reflexe vybrané společenské otázky nebo problému, po druhé literárního díla. Kromě toho se v kapli každý měsíc koná komorní koncert vážné hudby, přednášky a pak další nepravidelné akce, které jsou příležitostí pozvat širší veřejnost, například bleší trh a podobně. Prostor je také poměrně často pronajímán, zejména pro svatební obřady. Není divu, místo je to opravdu krásné. Sbor má velkou výhodu, že sídlí v klidné vilové části městečka, nedaleko centra, a jeho budovu na rohové parcele navíc obklopuje sice nevelký, ale vlastní pozemek. Je upravený jako útulná předzahrada s udržovaným živým plotem a vzrostlými stromy. To již samo o sobě láká k návštěvě. Samotná kaple je pak zajímavou stavbou zbudovanou za první světové války podle návrhu místního architekta Cornelise Jacoba Kruijswijka. Základní kámen byl položen 16. února 1915 a již 3. října téhož roku byla budova uvedena do provozu. Postavená z režných cihel na jednoduchém obdélném půdorysu s výrazným, byť nepříliš zdobeným průčelím, s předsazeným vstupním portálem a sedlovými střechami, je příznačnou ukázkou secese v severním Nizozemí. Sbor sám sebe charakterizuje jako společenství lidí, kteří chtějí přemýšlet o životních otázkách otevřeným, tolerantním, tedy liberálním způsobem. Sbor je uspořádán a řízen zcela demokraticky. Obec se aktivně zapojuje v ekumenickém hnutí, ale i v sociálních službách pro místní obyvatele. Je tak krásným příkladem společenství, které svou vírou žije uvnitř i navenek.